my heart was too restless. Listen. Dnes večer. Řekla jsem si, že to risknu. Chci se ti líbit. To je teď pro mě nejdůležitější. Jsem s nejmilejším člověkem na světě a nechci být už mudlaná jako nějaká proletka. Nikdy se nesmíme malovat. Neznáme parfémy, vonavá mýdla. Tohle všechno jsem si přichystala jenom pro naši chvilku. Je tam všechno o téhle zemi, o systému, ve kterém žijeme. No právě, právě my v něm žijeme. Winstone, je tam něco, co nevíme. Pochybuju. Jsme nástrojem těch mocných v jejich nekonečné válce o moc a nic s tím nesvedem. I O'Brien ti to říkal. Pojď si utrhnout kousek z přítomnosti a zapomeň na budoucnost, které se stejně nedožijeme. Julie, ale slíbili jsme že si... Že co? O žádném východisku se v té knize nedočteš, tohle není boj. Tak počkej na naše kontakty. Na to, až ti řeknou, co máš dělat. A teď se pojď milovat. Já jenom chci umřít s pocitem, že jsem se pokusil ten náš svět změnit. Pro tebe je to hodně důležité, že? Ty chceš změnit svět? Mně stačí, že jsem změnila svůj život. Díky tobě, Winstone. Bohem, Winstone. Tak co tomu říkáš? Aspoň se na mě podívej, když s tebou mluvím. Vypadám v tom jak servírka, že? Trochu těsný, ne? Hele, já ten zip, vzadu si to... No, nezapnu, no. Tohle jsou sněhurčí šaty, dítě, jestli ti to ještě vůbec něco říká. To ale... Docela retro. Jaký retro? Uděláme si oheň, ano? Charlie, klacíky na oheň, rozumíš? Charlie, klacíky! Tady asi někdo nedostane najíst. Za tebou bude chodit. Sovinčavi, sovinčata kalma mange. Hinku.
To není dobře, Hinku. Vy byste měl rozumět tomu poselství. Ty s ním něco máš? Hinku. Promiň. Už mi ta věčnost leze trošku na mozek. Neboj. Dnes už to skončí. Musí. I looked for him, but found just loneliness. I called him, but heard no reply. The watchman found me in the dark.